Tak pojďme k zápasu. Dneska bychom asi ten gol nedali ani kdybychom hráli druhý zápas. No, těžký, no. Samozřejmě těžký udělat nějaký body, když nedáme góla. Náš nový golman nás držel zápas, myslím, že podal výborný výkon. Držel nás tam vlastně do začátku třetí třetiny a bohužel jsme měli dobrý střídání docela, měli jsme tam nějaký tlak a oni nám ujeli sami a ten druhý gól to asi tak nějak rozhodl, pak jsme museli dát trošku vabánku už a dali třetí a vlastně jako by bylo po zápase, ale nějaký šance jsme tam měli, musíme se vystačit od té brány. Myslím si, že Gay Golman viděl hodně těch puků, byli jsme spíš po rohách a udělali jsme to takový jednodušší tomu golmanovi a musíme se víc spát do té brány. No. Je pro tebe ještě jako těžký se vrátit pod takhle dlouhým výpadku zpátky? Tak samozřejmě není to nic jednoduchého být takhle dlouho mimo a samozřejmě čím jste starší, tak ty návraty jsou těžší. Už je to už taková druhá pauza, co mě chytla letos vlastně za začátku a teď znova. Je to vlastně stejné zranění, takže nic příjemného, ale říkám, ten první zápas lidinu jsem se zeděl docela dobře a dneska trošku ty nohy byly těžší, ale samozřejmě teď budu těch zápasů hodně, tak doufám, že mi to pomůže a že do těch zápasů se dostanu do takového toho zápasového tempa a bude se to jenom zlepšovat a budu se snažit klukům nějak pomoct. No. Nastoupil jsi už od minulého zápasu ve formaci s Jardou. Bylo to pro tebe ještě nějak speciální? Tak samozřejmě s ním je to vždycky speciální a je super, že ještě se mohl si mě ještě nastoupit a je neuvěřitelný v tom věku, že pořád tam s náma může tak nějak být a samozřejmě je to speciální ho mít v léně a jsme si k tomu něco říkali, samozřejmě ta taktika musí být trošku přizpůsobená tomu jemu stylu a tak nějak jsme se o tom bavili a myslím si, že tak nějak pár těch střídání jsme tam i měli u nich a jakoby ta lena jsme gola nedostali, takže plus, ale my musíme nějak tam dotlačit jako tým a už potřebujeme nějaký body sbírat a aby jsme se zase přiblížili nebo dosáhli na tu Boleslav. No. Právě v první třetině jsi se dostal do velké šance z blízkosti. Řešil bys to zpětně jinak? No, ono mi to tam moc mi to nesedlo, tam to musím prostě narvat nahoru, větší důraz tam trošku mít, já jsem to dostal trošku pod nohy a nebyla to moc razance v té střele, ale tam to chce spíš nahoru takhle zblízka dávat a mi to tam moc nesedlo. Měli jsme tam, říkám, i potom nějaký šance, ale říkám, musíme to tomu Golmanovi přistížit příště a víc mu clonit a na té masce bejt, aby on ty střely neviděl, hlavně od těch modrých a myslím si, že po sobě jsme podali docela slušný výkon, ale bohužel furt to nemůžeme přelomit na tu vítěznou vlnu a musíme v tom pokračovat a samozřejmě těžký, když dáte gola, tak těžko se dá nějaký bod udělat, ale musíme se pořád zlepšovat a ještě tam je hodně bodů a jít potom. No. Ve druhé třetině možná až z naší přemíry snahy se dostával motor víc do breaku 2-1, souhlasíš s tím? No, tak měli tam pár breakových situací, ale i my jsme tam měli nějaký střídání docela dobrý u nich a pár šancí tam bylo. Samozřejmě ta druhá třetina, ty střečky jsou dál, tak to trošku svádí ten breakům, ale myslím si, že nějak jsme si to pohlídali, tam škoda, že prostě dali ten gol v té přesilovce a tam jsme si to gulaše měli trošku líp pohlídat, vlastně jsme tam si o něm říkali, že musíme být u něj natěsno a on to tam vlastně dorazil, ale byl to takový odraz nešťastný a bohužel to tam propadlo, ale musíme nějak tam jít a nějaký bod udolat a doufáme, že příště v Varech toto zvládneme. Zlomový moment se asi dá označit gol na 2-0. Určitě, no, trošku jsme tam, mě tam vlastně dali k ním a myslím, že jsme tam měli docela dobrý šif, nějaký jakoby střídání u nich a měli jsme tam nějaký šance, bohužel už ke konci jsme byli trochu unavený asi a trošku jsme tam zariskovali a vlastně back nám tam šel dopředu do toho pinče a oni to tam vlastně ujel sám na bránu a ještě mu to tam nějak propadlo a škoda, no, takový, pak už možná jsme mohli být ještě víc trpělivější a snažit se to udržet na 1-0 a prostě bej tam trošku trpělivější, jak jsem říkal, ale ten asi byl rozhodující ten odbornou. Na závěr, co říkáš na novýho lotyšského brankáře, Maxe Mittense, který nastoupil do soutěžního utkání po více než roce? Jo, jak jsem říkal z začátku, myslím si, že podal velice, velice dobrý výkon a držel nás v zápase vlastně po celou dobu a měl tam výborný zákroky a vypadal docela jistě, tak doufáme, že mu to vydrží a samozřejmě je to těžký po takové dlouhé době naskočit ještě do nové ligy. Myslím, že se s ním popral výborně a taky doufám, že se bude taky ještě zlepšovat a říkám výborný výkon od něj a doufáme, že bude pokračovat.